Boldly Spice šfionky. Pomalý, co? No. Vážne, člověče, takhle se nikam nedostaneš. No, no tak, holky, čím rychleji to uděláme, tím rychleji půjdeme domů. No. Ha. Jdete někam? Lituji, tady už je obsazeno. Už to vzdej, jen tak náhodou, neřekl ti už někdo, že tahle hnědá je moc tmavá? Nikdy to nevzdám. Dobrá, užil jsi se zábavu, teď ale půjdeš s námi. Mohly by být tyhle mise ještě snažší? Slověsné povýšení, část první. Dům špionek 8:30. Proč ten Joe schutná jako propocený ponožky? Fuj! Fuj! Co se to stalo s mou pastou? Co se stalo s Joesem? Musím se ho každé ráno napít. Nekoukej na mě, někdo se sem vloupal a vyměnil mi mátovou pastu za nechutný pomerančový humus. Nikdo se sem nevloupal, všechno v domě jsem nahradila mrkvovými preparáty. Zopakuj to! Držím novou dietu s králíkem. Dieta s králíkem znamená to, že nejíš nic jiného než mrkve? Oprava, chce, abychom my nejedli nic jiného než mrkve. To je křiku pro nic. Věděli jste, že jedna mrkev vám dá tolik energie, že ujdete celý kilometr? Věřte mi, holky, mrkve jsou in u vegáčů. Každý, kdo něco znamená, je jí. Na to zapomeň, Alex. Když to nejsou diamanty, mrkev mě nezajímá. Ale mrkve jsou úžasné. Zlepšují zrak, zvyšují schopnosti skákání, dokonce léčí lupy. Dovol, abych jako první řekla brrrr. Mrkve jsou prýma, Alex, ale totální mrkvová dieta je trochu moc, nemyslíš? Koukněte, dokonce mi ani není zima. Řekla jsem vám, že mrkev obsahuje přírodní nemrznoucí směs. Ano, mami, vyzvednu tě na letišti. Ne, mami, nemusíš si brát svůj povlak na polštář. Ano, mami, určitě tě vyzvednu. Ne, ne, mami, tím se netrap. Nasledanou, mami. Ano, ano. Ahoj, mami. Dost drsný. Myslím, to nevidíš, je to pěkná zima. Promiňte, děvčata, tím, že přijede příští týden má matka, je tady všechno poněkud vzhůru nohama, včetně celého systému air condition. Mě to nevzrušuje. To je lepší. Tak, proč si nás zavolal tak brzy ráno? Zavolal jsem vás, protože mám fantastickou zprávu. Všechny tři jste povýšili. Povýšili? Proč? V čem je háček? Žádný háček. Vy tři oficiálně ukončíte vaše působení jako špionky juniorky a připojíte se k týmu nejelitnějších tajných agentů, což znamená více nebezpečí, více odpovědností a více misí. Není to vzrušující? Jakou část většího nebezpečí, větší odpovědnosti a více misí se předpokládá, že budeme pověřeni? Já mám obavy, ale ujišťuji vás, že tohle je skvělá příležitost. Jen několik agentů se dostalo na tuto úroveň. Myslím, že má Jerry pravdu. Jistě to bude vzrušující. Ne, zní to jako, že se budeme potit. A hodně. Ale díky mé nové dietě s králíkem jsem ve špičkové fyzické kondici. Oho, nedovolí začít. Věř mi. Nevěděl jsi, že mrkve jsou přeplněné vitamínem A a betokarotenovými dobrotami? Asi jsem musela přeskočit tuhle kapitolu v mé knížce Dieta s králíkem. Málo stupňů. Tvé karoténové hodnoty jsou nebezpečně nízké. Tohle, to by mohlo pomoct. Myslím, že je na čase, abyste šli. Hodně štěstí. Přísně tajné výcvikové středisko 11:10. Zbožňuju řecký styl. To jsme jako byli v reality show, jen jestli to není padělek. Bazén bez hranic, horká koupel. Už to konečně jednou vyzkouším. Dobré ráno, dámy. Jmenuji se Terence. Během vašeho pobytu budu vaším průvodcem. Moc mě těší, Terenci. Mohu vás doprovodit do vašich soukromých pokojů? Konečně budu mít oprávněně vysloužené požitky. Jen doufám, že jsem si vzala dost mrkve. No ne. Vyberte si jakékoliv dveře. Všechny vedou k vašemu soukromému apartmá. Počkat, jsou tady čtyři pokoje, ale my jsme jen tři. Ahoj.
Děvčata, chtěl bych vás představit vašemu příteli, agentovi Dýdovi. Bude s vámi během tréninku. Dovolte, jmenuji se Clover. Můžeš mi ale také říkat miláčku. Dámy. Je to tady také neskutečně krásné. Kdo mohl tušit, že budeme mít práci spojenou se zábavou? A bude to ještě lepší. Jsme pozvané na večeři? Nejen na večeři. Na večer v gala. Počkat, já nemůžu. Nemám žádné večerní šaty. Vyberte si vše, co potřebujete. Linka 3 je na krejčího. Nikdy odtud neodejdu. Buďte dole v 8 a elegantní. Přijďte včas. Vaši instruktoři budou čekat. Budeme tam i s šatičkama, to bude nádhera. Nemůžu se už dočkat, až začne náš super špionský trénink. Tomu nerozumím. My se tu nesetkáme s našimi instruktory. To ano, posaďte se, prosím. Co je s těmi poklopy? Určitě nějaký labužnický pokrm, jehož jméno ani nevyslovím. No, na co čekáme? Zvedneme to a zjistíme to. Vy nám dáváte šperky. Je to sen, nebo je tenhle večer prostě jen lepší a lepší? Špionky, sejdete se s vašimi instruktory. No tak, otevřete to. Vítejte. Ahoj. Zdravím. Ráda vás poznávám. Během vašeho tréninku budou všichni vašimi průvodci a rádci. Vaše medailonky je vyvolají, když bude třeba. Medailonkový projekt, ve kterém skutečně jsme. Myslím, že jsi perfektní, Clover. Hele, co má tohle to znamenat? Teď, když jste se setkali s vašimi instruktory, trénink může okamžitě začít. Co ta labužnická večeře, co nemůžu vyslovit a co mé značkové oblečení? Soustřeďte se, zapomeňte na hlad. Teď máte právě něco na práci. Tohle je to nejtajnější tréninkový zařízení centrály? Očekávala jsem něco víc. Hajtek. Bezva. Vítejte na tréninku. Vy čtyři jste tady, protože jste vyvolení. Vyvolení. Promiňte, mysleli jsme, že je to vtip. To není žádný vtip. A to, že jste se stali špionkami, není jen tak náhodou. Je. To jsem opravdu já. Sledovali jsme tě od narození. Jsi byla tak sladěoučka. Tvé záliby v hraní a schopnost řešit problémy byly zřejmé již od velmi útlého věku. Už jako malá jsem byla správná holka. A tvé špionské schopnosti byly vzhledem k věku velmi pokročilé. Když už o tom mluvíme, jak mě centrála vyšpionovala? Je, fantastické. Řekla bych, že jsme byli vyvinutější na svůj věk, moudřejší. Yeah. Hurá! Yeah, hurá! Go! Skvělý zásah, chlapče. Jsi rychlý jak splašený králík. Nemůžu uvěřit tomu, že jsem byla králík už jako malá. Tvé sportovní dovednosti a schopnost přestrojení neprošla bez povšimnutí. A co Dean? Dean byl vyspělý ve všem. Byl vybraný ten den, kdy se narodil. Deanova inteligence a přirozené bojové dovednosti byly naprosto přesvědčivé. Válečnické umění dokonce jako kojenec.
Asi jsem se zamilovala. Jedeš? Já ho viděla první. To ne, viděli jsme ho všechny ve stejnou dobu. Dámy, prosím, na světě je dostatek takových dýnů. Ano, dámy, prosím, teď se soustřeďte. Lekce superšpionky číslo 1. Začínáme s virtuálním tréninkem. Jakoby se moje nejhroznější představy o cvičení vyplnily. Neboj se, Clover. Jsme vyvolenci. Všechno bude dobré. Váš první úkol. Přejděte přes rokly, aniž byste spadli. No díky. Už je to tady. Takže, kdo chce jít první?